Jedničky u Jihlavy zatím není zprovozněn. V Havlíčkově Brodě vzniklo více míst k bydlení. Pěkný den, milí diváci, i dnes pro vás máme aktuality z vašeho regionu. Na začátek dnešních zpráv se podíváme na dálnici D1. Dopravní omezení u Jihlavy tam totiž zůstane ještě měsíc, a to i přesto, že práce na tomto úseku byly na začátku srpna ministerstvem dopravy zastaveny. Více v následující reportáži. Ministerstvo dopravy práce na tomto úseku zastavilo kvůli počasí. Měl se zde bourat starý povrch dálnice v levém pásu a dělat nový. Hrozilo však, že se práce nestihnou dokončit do příchodu zimy a to by prý mohlo mít velmi negativní dopady na bezpečnost provozu. Proto byly práce raději pozastaveny. Na úseku o délce 9 km však zatím zůstala mobilní svodidla. Zhotovitel má celých 30 dní na to, aby je odstranil. Může se tak stát, že omezení u Jihlavy bude až do první poloviny září. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Město Havlíčkův Brod se rozhodlo bojovat proti odlivu obyvatel do jiných měst. Dokončil proto lokalitu s celkem 75 novými parcelami. Ty vznikly mezi Ledeckou a Rozkošskou ulicí. Havlíčkův Brod čítal koncem loňského roku celkem 23 345 osob. To je o 138 méně než v roce předcházejícím. Aby se tento trend dále neprohluboval, rozhodlo se vedení města svým občanům poskytnout více možností na bydlení. Vedle nových bytů vznikly i plně zasíťované parcely, kde si mohou lidé svůj dům postavit. První pozemky byly prodány již v loňském roce, kdy ještě veškeré práce nebyly dokončeny. V současné době zbývá 27 parcel k prodeji pro výstavbu řadových rodinných domů a 15 parcel pro výstavbu terasových domů. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto se s vámi pro dnešek loučím. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou opět příště. Rokospol. To je výrobce nátěrových hmot a stavební chemie. Firma je nositelem ceny výrobce roku a všechny produkty jsou vyráběny s certifikátem kvality. Na webových stránkách www.natřito můžete nakoupit všechny naše produkty a doplňkový materiál. Poradíme vám, jak pracovat s našimi moderními barvami. Jsi pro ekologii a příznivé ceny, to je český výrobce nátěrů Rokospol. Jistota, rozhodnost, intuice. Kurzy intuitivního vnímání Marka Komisarova pro dospělé pod vedením autora této unikátní metody se uskuteční v říjnu 2014. Bližší informace získáte na adrese Centrum rozvoje osobnosti Krystal, Kloboukova 15, Praha 4. Zemák. Rozumně uložená měna. Dostupné kuchyně s elegancí. Oresi. Teď můžete. Plynový kondenzační kotel Naos je tou nejlepší volbou pro váš dům a byt. Má jedinečný svěží design a jeho největší předností je absolutně tichý chod. Kotel získal mnoho ocenění na výstavách a je uznávaný odbornou veřejností jako špička ve své kategorii. Kromě velmi příznivé ceny na něj tradiční český výrobce kotlů Viadrus poskytuje prodlouženou 6letou záruku. Naos, to je váš nejlepší tichý společník. Krásný den vám přeje Ráj spánku Jihlava, sponzor počasí. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jak bude? Bude mírně zataženo, možná i trochu deštivo. Kolik bude stupňů? 5 stupňů nad nulou. Jak bude foukat vítr? 5 až 10 metrů za sekundu. A jaké bude bio? Bio, 2, dobré pro důchodce. <tějí
vítejte na špacíru. Tentokrát nám svou náruč otevřelo východoslovenské město Spišská Nová Ves. Milí priatelia z Českej republiky, som rád, že mám tu čest vás všetkých pozvať do nášho krásneho mesta, do metropoly Spiša. Naše mesto je známe 7 divmi, ktoré boli vyhlásené, ale tých divov je tu určite oveľa viac, nielen v našom meste, ale aj v celom regióne. Sú to krásne historické pamiatky, nádherná príroda a hlavne dobrí ľudia, čo je teda podstatné. Aj pri tejto tabuli, kde sú erby našich partnerských miest, od okolností tu je Havličkov Brod na Vysočine, ktoré je naše mesto, ktoré si veľmi, veľmi intenzívne spolupracujeme v všetkých oblastiach. Máme momentálne 12 partnerských miest celého sveta. 7 spišských divů určitě za procházku stojí. Prvním z nich je samotná budova městského úřadu. Trojpodlažná budova radnice byla postavena v klasicistickém slohu v rokoch 1777 až 1779 uprostred námestia v našom meste. Najzaujímavejšou miestnosťou je obradná sieň, ktorá je umiestnená v strede budovy a siahá cez dve poschodia. V obradnej sieni sa pravidelne konajú slávnostné obrady, ako uvítania narodených detí, sobáše, prijatia jubilantov a významných hostí. Přímo proti budově současné radnice stojí tzv. Provinční dům, kde městská rada sídlila až do roku 1777. Dnes se uvnitř ukrývá Spišské muzeum. Muzeum v Spišské Nové Vsi má 62 rokov a v tejto historickej budove sídli od roku 1957. Je to múzeum, ktoré má veľký zbierkový fond, vyše 130 tisíc zbierok. Múzeum Spiša je sídelné múzeum, sídli v bývalej budove pôvodnej radnice z 15. storočia. Už na pohľad zvonku patrí medzi také dominanty mesta a práve vyobrezaniami, kartušami vidno, že táto budova v minulosti mala taký honosný ráz. Takže tieto vlastnosti, ako som povedala, zobrazujú bezúhonnosť starostu, ktorý by mal sa držať pri svojej funkcii. Čo je také zaujímavé, že tovar v minulosti sa predával nebalený, takže tu vidíte množstvo rôznych váh, na ktorých sa tovar vážil a predával zákazníkom. Veľmi zaujímavý je zásobník na kávu, na tom vedená nádoba. A my v múzeu máme originál sáčky. Káva bola v minulosti veľmi drahý artikel, predávala sa neupravená, nepomletá. Takže obchodník touto lopatkou teatrálne nabral kávu, odvážil, predal, jedine káva alebo také drahšie tovary mali svoje originálne obaly. Tieto deti mali veľmi dobre vyvinutú vizuálnu pamäť, pretože pani učiteľka to všetko napísala, oni si to dvakrát, trikrát prečítali, zotrela a museli si potom už na to len spomenúť, ako sa tie písmena skladajú. Takže žiadne domáce úlohy, ale takáto tabuľka. Je zaujímavé, že v období, keď nebola elektrika, naši predkovia vedeli urobiť nosiče, zvukové nosiče, ktoré veľmi dobre fungujú. Mne sa páči aj dizajn, ktorý dali tomuto hudobnému nástroju. Veľmi dômyselne ukryli ovládací panel. Tento hudobný nástroj pianola väčšinou umiestňovali majitelia bohatých kaviární, aby prilákali nielen mládež na dobovú hudbu. Tím divem
divem je Spišské náměstí ve tvaru čočky, které patří mezi nejkrásnější na Slovensku a nejdelší svého typu v Evropě. Nejlépe si ho můžete prohlédnout z věže římskokatolického kostela na nebevzetí Panny Marie. Jehož věž, měřící 87 metrů, je zároveň nejvyšší kostelní věží na Slovensku. Kostelní věž zdobí 7 velkých hodinových ciferníků, které pohání jediný hodinový stroj. A to je 4. spišský div, který dnes navštívíme. Momentálně se nacházíme vo zvonici. Největší a nejtěžší zvon je zvon Urban, je umístěný v středě. Váží 5320 kg a byl prvýkrát odliatý v roku 1649. Keďže pri požiare vo veže v roku 1849 bol poškodený, tak jeho zvonovina sa využila druhýkrát na odliatie nového zvona. Do keramických foriem do zeme boli odlievané zvony Urban aj Concordia v roku 1857. Šmertný zvon. Šmertný je nárečové pomenovanie zvona, ktorý zvonil ešte do 60. rokov minulého storočia pri pohreboch. Jeho zvonenie bolo zvonením iba ručným a zvonil sa takto. Zbylé divy si necháme až na příště, tak se nezapomeňte dívat na špacír. Na viděnou. Vydali jsme se na špacír rovnou za Nosem a ten nás přivedl do Loštic na Hané. Přilákala nás sem velmi, ale opravdu velmi silná vůně. Takže dobrý den, já vás vítám v Muzeu pravých olomouckých tvarůšků Alojze Veselce u nás v Lošticích. V muzeu najdete řadu původních a jedinečných dokladů o výrobě tvarůšků. Nám se ale podařilo proniknout i do dnešní výroby. A tak si sami můžete porovnat, co se za ta léta změnilo a co zůstalo při starém. Tady jsme v původní tvarohářské dílně. V Loštících se tvarůšky vyráběly již od 15. století. Vyráběly se v 15, v 17 domácnostech, dělali z tvarů tvarůšky a nosili je v nůších na zádech nebo je vozili na trakačích do Olomouce, která je 30 km vzdálená. Když přivezli z mlékáren ten tvaroh, semleli jej na tom mlýnu ze soli a dávali do tohoto sudu. Vždycky vrstvili 30 cm tvarohu sůl a šlapali jej. Šlapali buď dvě děvčata nebo jeden muž. A tak to vyšlapali, až byl sud plný, aby tam byl nebyl přístup vzduchu. A po 14 dnech opět semleli na mlýnu a vynášeli nahoru, kde ty děvčata dělali ty tvarůšky. Kousek toho tvarohu sklapli a už jim vypadl potom celý ten tvarůšek. A ty tvarůšky tady zrály a sušily se. Byla tady stálá teplota, udržovali, aby dobře ty tvarůšky zrály a sušily se. Pak je dávali tam na ty sušáky, vždycky spodní nahoru, horní dolů a ty tvarůšky se tady sušily a pomalu zrály. Potom je balili do celofánu a tam do těch bedínek a s těmi malými bedínkami do velkých beden a vozili je do Olomouce na ten trh. Pravé olomoucké tvarůšky jsou měkký, pod mazem zrající sýr z netučného kyselého tvarohu. Mají zcela ojedinělou pikantní chuť, typickou vůni a povrch se zlato-žlutým mazem a soudržnou poloměkkou až měkkou konzistenci s patrným světlejším jádrem. Tvar má zpravidla podobu kotoučků, kroužků, tyčinek nebo nepravidelných kousků zcela unikátní a nenapodobitelné chuti.